Až tam pak hodíš trénerům zase, co to dělá. No, jasné, jasné, to musíme být, tak počkej. To vypadá komplikovaně. A to jsem já. No, to já vím. To si ty. No, aim with up down, while shieldless. Buckle blow, dobře. Aim up left right, up left right. While shieldless, aim up left right, dobře. Takže se shieldem můžu jít up left right s ičkem a nahoru dolů s xkem, dobře. Asi můžu. Ok. Jo, takhle to funguje. Já hodím ištko a můžu jít na... Já už mám aj double jump, takže jsem neporazitelný. Double jump je všetko. Já to zvyhrál sám, já jsem si zkoušel celá, jak to funguje. Showdown. Tři nás games. Asi nějak můžeme mít místo s tebou, že? Nebo něco takového? No, tam jsou také zrkadla, čo vyměňají všetky města. Také čierne. Easy. Jo, tam na čempiony baví. Thank you.
16 došel? Nebo... Mně dali 12 gemů. Nemali jen 6. Já jsem tam debilně spadnul a nechal jsem jim. A to bylo. Zastavilo? Tam byl nějaký bonus. Nechcem zabíjet ty brouky. Já jsem ho zabil.
z mladą Sito. Tak, tak. Weź pan sobie. Najwięcej problem. Hyper Brawl, everyone got jump chossy. Kolek tam Jimmy. A každý skáče vysoko extra. A to si ty. Dobrý. Ne, bomba! Dobře. Dali jsme to, na to, že došel čas. Ne, jo, to se divím. Tady jsem nebyl moc vždycky. Mirror. Zase je to také, že oni majú nekonečno života. Ja, yeah, tak si nemám s nimi fajtiť. No, je to také horšie. Ach, ja som stýkal, že to nie. Svině. Ne, to tam nevidím ty věci, jo? Já jsem spadl a zomrel úplně na tu talku. To jsem nevyslal. Tak jisto, no.
To la bene, ale ci nie wiem. Tylko się to ku końcu. Teraz je rubiska. A na ty platformy, a když udělám tohle, tak já odletím úplně do prdele a spadnu. No nikam nejdu, já zůstuju, to je hoře. Tak já to dám dole. No a zas. Tak to ne, to nepůjde. A mě tak závodil. Ty vole, si to nejde. Tebe. Ma zahodil. Zahodil, aha. No už je to na tebe. Dobře, tak nevyskočit a... Skoč za mnou a spadni. No pak vyskoč. No, dobře. Klasika. No. No, proti tomu tvému šampionovi mě radovi asi nevyslíme. Nefajtí. Teraz som to blokol. Na teraz nie. Zober to. Jo, to beru. Hele, ještě dva, dobře. Nice. Tak. Ty, co mění pozici, že? Ne, to je už záver. Asi to ty posúvaš, keď si player 1, musíš to podklikať. No, vidíš. A to je, že zasáhen ten cancer, čo tam bol predtým. Že ak stojíš na kraji, tak padneš do lávy. Jo, ale tak tady to nebude tak třeba hrozný. Tam byli hrozný ti šavlovači. No, nevíš. No a už som zasa tam. Zas som tam, kde včera. A kde? No však v tej lave som bol. Ej, nič to je dobrý. No, ale teraz ide ten boss na 15 game, či jak to bolo. Ale to je... No... Tady vlastně se spíš chce vyhýbat útokům a utíkat, no. Ale on totiž sám bere ty geny. Já vím, no. A potom tam bude ještě spawnovat knightov. Aj, aha, tak jsem se chtěl vyhnout, že jsem buržil, tak jsem radši skočil do lávy.
A on si potom zobral tvoj gem. Dobre. Au, nechla preč. No, ale môžu proti tomu takovej, tak aspoň úplne. Dobre vedieť. No, tak ne vždycky. A máme zachránenom. Bacha na tú bombu. Vidím. Jo, to je takhle. No to je. To bola z iného súbka. Ešte 5. Ešte 5, no. Ešte 4. Aha, tak. Tak hožil sa, mám tam, máš tam z mojho. Máš tady životu ešte. Aha. Kurva! Ja som trošku prehnal. No on pobral 8-15. No, protože jsem tam skočil a hral jsem mu 2. Ale ještě máme život, ne? Ještě máme... No, ještě aj 2. 2 pokusy. Se proti ním dá. Já nejdem z bomby. Asi si vezmeme každý svoju polku. Alebo aj nie. No už má 5 oproti našemu jednomu. Tým bumperom RB sa to podľa mňa dobre blokuje tie fialové. Jo, tak, to je pravda. Á, tu nedošlo. To je pravda. Jedna. Bá. No. On to aj hen ten modrý bral. Jo. Cílem je snažiť sa nemožiť, ne? A navrátiť im tým... No to treba hrozne rýchlo ako odpratať, keď tam niekto vyleze, lebo oni majú len jeden život a oni tam sami berú. Jo, takže ti on... Dobre, dáme im fokus. No tým dešom to teraz dávam. No, to som zle načasoval. Au. Vždycky to vypadá, že ja nedokrúbe sa, nič.
No tak on prituhuje no. Časom totiž. No, hodně. Třeba teď je to lovec. A teď bomba. Rychle to pobrat. No já jsem mrtvý. A on to už dal na 15, no, nedali jsme to. Nic no, tak bohužel, porazili jsme se.